Vejvoda. Dobře, Martin Procházka, Sýkora. A můžeme dopředu. Vejvoda, Martin Procházka, Vejvoda. Ještě naši. Ne. Tak pozor, Mecos. Turek to dobře udělal. Vejvoda. Ten čas vidíte, který zbývá. Patera. Martin Procházka, gól! Gól! To snad není pravda! Dotkli jsme se hokejového nebe. Martin Procházka prostřelil Curtise Josefa. A 19 vteřin před koncem zápasu vedeme 3-2. Martin Procházka, náš nejčastější střelec v tomto zápase, nakonec přece našel recept na Curtise Josefa. Pavel Patera celou akci výborně připravil. A tak jako na kladenském zimním stadionu po najetí do útočného pásma zasekl do středu, našel nádherně nabrusleného Martina a Prochy trefil. 19 sekund a 8 desetin do závěrečné sirény třetí třetiny. Time out. Martin Procházka dal svůj třetí gól, životní gól. A teď si teprve uvědomuje, co provedl. A Kanaďané chtějí přeměřit hokejku jednoho z našich hráčů. Vybrali si Stanislava Neskáře a pokoušejí se o tuhle variantu vabank. Výsledek? Gerhard Miller ho oznámí až oběma kapitánům, Robertu Reichlovi a Steveu Thomasovi. Je to v pořádku, je to dobré, na trestnou lavici půjde někdo z kanadského týmu. Tak ani tohle Kanadě nevyšlo. Stanislav Neckář může políbit svou hůl a Václav Šašek ji hned bere do svých rukou. Hokejka byla v naprostém pořádku a na trestnou lavici usedá Brad May, symbolicky právě tenhle zlý hoch z Buffalo. Kanaďané přesto bez brankáře v 5. Paul Curry a na místě pravého obránce Glenn Wesley. Jiří Kučera dobře. Výborně, Jirko, udrž to vpředu. Steve Thomas. Reichl, Kučera, jsme mistři světa! Jsme mistři světa! Jirka Kučera do prázdné branky 6 sekund před koncem rozhodl zápas. Jako 59. a jako 85. v Praze. Stejný závěr, jako když jsme byli na postřed zlatí. Gól proti Kanadě do prázdné branky. Robert Reichl odvedl výbornou práci při tom forecheckingu, ale načal to Jiří Kučera, sebrali společně kotouč Paulu Curryovi a Jirka tady podruhé na mistrovství do opuštěné klece a už jenom dohráváme 6 sekund. Je to tady, jsme zlatí, jsme mistři světa.
Český národní tým na 60. mistrovství světa v ledním hokeji neprohrál ani jeden zápas. Ztratil jediný bod z remízu s Norskem. Střelil nejvíce branek, nejméně jich dostal. Mohl se spolehnout na nejlepšího brankáře, prosadil se solidní přesilovkou a druhou nejúčinnější střelbou. V oslabení dostal za celý turnaj jediný gól, zatímco 2 dal. K úspěchu došel čistou hrou, za kterou převzal pohár Fair Play. Se 7 nováčky v sestavě a jedním světovým šampionem z roku 85 Antonínem Staviaňou dospěl ke zlatému cíli. Luděk Bukač se stal druhým Čechem v historii, který koučoval 2 týmy mistrů světa. Dějem, který nás teď čeká v našem hrdém finále. Dnes mám před sebou ovšem velice silného, pravděpodobně nejtěžšího soupeře. Vladimír Jurzinov dal dohromady vynikající ruský tým, nejlepší v 90. letech, kterému vévodí ruská raketa Pavel Bure. Alexej Žamnov na zahajovacím buli, vše do hry Beránek. O 20 cm vedle. Ještě teď, škoda, to byla nádherná střela Hamrlíka, kterou tečoval Josef Beránek. A znovu Pavel Bure, Rusové jsou teď ve třech. Tady je Kamensky před brankou Žamnov. I třetina končí bez branek, po mnoha šancích na obou stranách. Žička, Straka, tady je Kučera. Ještě Špaček. Jágr je tam, Kotoučev. Straka, má tam Růžičku, Vladimír Růžička. Aj, to byla obrovská šance, škoda. Boris Mironov. Úplně volný. Oj, to byl Kovalenko, kterého Hašek vychytal ve vyložené šanci. A Jaromír Jágr vyráží. Zkusil to Tyčka! Oj, to bude škoda. Uvidíme, co teď Martin Ručinský. Faulovaný ze zadu. Byl McCreary nic. Skvěle Paterna, pojď! Pavle, pojď! Není to gól! To je škoda, Pavel už neměl dost. Dominik Hašek a Michail Štalenkov drží čisté konto v finále turnaje století. 0-0 mezi Ruskem a Českou republikou ve finále hokejového turnaje zimních olympijských her v Naganu. Začíná 9. minuta, třetí třetiny 0-0. Svoboda. Gól! Je to tam! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost. Petr Svoboda. 31letý veterán. Reagoval Dominik Hašek. Teď to bude hodně na něm, ale první slovo jsme řekli mi a to je velmi důležité. 1-0 v 9. minutě třetí třetiny. Výborně, Lang a Ručinský. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové. Přepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. To, co se nepodařilo generaci 40. let Zábrodského, Konopáska, Modrého Trousílka. To, co proniklo slavným hráčům let 60. stříbrnému pokolení Jiříka Suchého a Golonky. To, co uniklo od 4 minuty zlaté éře Holečka, Pospíšila, Hlinkinového a Martince. A to, co těsně minulo mistry světa z roku 85 na předchozích hrách Rusnáka, Růžičku, Hrdinu, Lálu a spoustu dalších. Teď dokázal český národní tým tady na turnaji století, na turnaji, který vejde do hokejových dějin jako setkání nejlepších hokejistů světa na neutrální půdě. Začátek finálové odvety našim hokejistům vůbec nevyšel. Už ve 2. minutě se totiž poprvé na šampionátu trefil Antti-Jussi Niemi a Finové vedli. Naši mohli kontrovat o chvíli později, ale akce Výborného s Ujčíkem se neujala. V 6. minutě se opět radoval soupeř. Kálio totiž nahazoval puk před branku a ten skončil k velkému překvapení v naší síti. Naši si přeci jen šance na skorigování výsledku vytvořili. Neúspěchem však skončila jak střela Moravce, tak i těsně před první přestávkou pokusy Kucharčíka s Vlasákem.
Do druhé 20-minutovky jsme stoupili s šancí dvojice Patera Procházka, ale ani tentokrát se nedařilo. Poté přišla další přesilovka Finů a těm stačilo pouhých 8 sekund na její využití. Od modré střílel Karalahti a před hniličkou tečoval Tuomainen. Prvním světlým okamžikem českého týmu byla polovina utkání. Libor Procházka vyslal do breaku Viktora Učíka, který dokázal snížit na 1-3. Závěrečná část normální hrací doby pak nabídla více boj než pohledný hokej a opět z něj vyšli lépe Finové. V 7. minutě přišel Moravec o puk a Ville Peltonen poslal svůj tým opět do 3brankového vedení. Na řadu tedy přišlo prodloužení, do kterého vlétli naši s velkým náporem, který korunoval v 17. minutě zlatým gólem Jan Hlaváč. Emoce radosti pak vypukly nejen na ledě, ale i v hledišti. Kontrastem byl samozřejmě smutek na straně druhé. Finové tedy stejně jako v loňském roce skončili druzí. Sošku převzal kapitán Pavel Patera. Ten patří mezi trojici hráčů tohoto týmu, která byla zlatá i ve Vídni a v Naganu. Těmi dalšími jsou Martin Procházka a Roman Čechmánek. Už jsem říkal po Nagánu, já si myslím, že je třeba si prožít tu radost, protože radost se prožít musí a úspěch se prožít musí, ale v podstatě zítra, pozítří začíná nový den a musíme stát na zemi a být rozumní. Krátce po 12. hodině pak přistál na starém ruzinském letišti speciál se zlatými hokejisty. Jako správný kapitán vystoupil první Pavel Patera, následován Františkem Kučerou a Martinem Procházkou. Ano, a už vidíme tu trofej, vlastně tu, kterou hokejisté získali za vítězství ve finále mistrovství světa v ledním hokeji, které se konalo v Norsku, a vidíme i zlaté medaile. Ivan Hlinka zažil na pražském letišti hodně slavných návratů, ať už jako jedna z vůdčích osobností 70. let na ledě, nebo v letech 90. na střídačce. Tohle norské zlato je už jeho 5. nejcennějším kovem z vrcholných podniků. Především bych chtěl poděkovat těm lidem, kteří tam byli v Norsku, protože ty tam nepřijeli zadarmo. A jeli s autám, jsem dával banány a pomeranče. A to byly ty lidi, kteří přivedli kluky, kteří co dělají za něco, přiměli k tomu, že se jim přecejtí ke svým zemi, ke svým státu a ke svým národnosti. Budou hrát jakoukoliv chtějí, s jakoukoliv ručínský vlasák ve Finsku. A já si myslím, že my jsme to udělali, že tady za národní místo nebude hrát ten, který mu se nechce. Za národní místo bude hrát ten, který mu se chce. A nebudeme se bavit o tom, kolik budou prémie za vítězství. Krádění nemají žádný. Já si myslím, že my k tomu brzo dospějeme. Že budeme mít takový hráče, který přijedou a řeknou, nás to nezajímá, my chceme hrát. A chceme vidět tu vlajku, učotovat, jak jsme tam stáli spolu. A to si myslím, že je to důležitý. Víte, to je hrozně hezký, když vám zavolá člověk do spolu a řekne, nás nezajímá nás zajímá, jak budete hrát. Děkujeme moc všem. Prosím, děkujeme. To je barevné obsazení finále 64. mistrovství světa.
ve kterém se Česko utká se Slovenskem. Bude to náš 19. vzájemný zápas. Z těch 18 předchozích vyhrál český tým celkem 13krát. 3krát skončilo utkání na rozhodně a jen 2krát vyhráli Slováci. Vždycky to bylo v přípravě na mistrovství světa. Hlavním rozhodčím Kanaďan Kevin Aitchison, na čarách Serge Carpentier, další Kanaďan a Američan John Costello, Kotouč a dopředu mohou jít Varaďa s Procházkou. Martin Procházka, Sýkora, gól! První střela na branku, čas 6:04, Michal Sýkora dává gól. Martin Procházka předložil Sýkorovi a ten ze svého místečka na pravé straně obrany překvapil Lašáka, který se klouzal po ledě opačné tyči. Buzek je na ledě a hned se zapojil do hry. Předává volnému Vlasákovi, Tomáš Vlasák! Gól, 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 Tomáš Vlasák! Vlasák maluje góly proti Slovensku jako krásné obrazy. Tak to, co předvedl s Rybárem, si teď prožil Jan Lašák, který krouží ve své obranné třetině. Buzek se skvěle zapojil do hry. Hned jak vyskočil z trestné lavice přesnou nahrávkou Vlasákovi, který položil obránce a opravdu má neskutečné ruce na malém prostoru. Obránce Podhradský, Jinek, Patera, zadovka na Varaďu, Patera, Procházka, gól, gól, 3:0! Martin Procházka, čas 12:25. Skvělá výměna mezi Paterou a Varaďou. Podívejte se, Varaďa. Chára jenom zblokoval. Patera tušil svého kamaráda na levém křídle. Ten jel naprosto přesně podle této předtuchy na správném místě. Pozor na Suchého. Výborně Čechmánek. A nakonec dávají Slováci gól. Martin Štrbák od modré čáry. Hokejista, který nahradil ve čtvrtfinále sekeráše Martin Štrbák, který strávil sezónu v Litvě. Výborný. Do pyta je tam volný Tomajko! Gól! Obrovská radost je na Tomajka. Jeho první gól na mistrovství světa. Jane, díky za tu pojistku. Čas 43:35, po Dopitově další parádní přihrávce. Zůstal Tomajko nekrytý, Kotouč se přeskakoval, jako by se rozmýšlel, jestli se má stát tím radostným objektem Jana Tomajka. Bartoš pálí. Višňovský a zase Čechmánek moc neviděl, musí rychle zpátky k tyči, protože tam Hlinka mířil a je to gól. Miroslav Hlinka snižuje na 4:2, čas 55:22. Čechmánek kontroloval svými betony a ve chvíli, kdy se začal zvedat, Miroslav Hlinka z otočky procpal Kotouč do sítě. Byl to docela šťastný gól, Miro Hlinka v leže. Bartečkem, Chára, Hanzuš. Pozor na Hanzuše, gól!
Šatan. Čas 57:38. Slovensko snižuje na 4:3. Desátá branka Miroslava Šatana na tomto turnaji. Touče před Prospalem, který jede na šáka, ještě má za sebou Reichla. Reichl v šanci, gól, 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 gól! Kapitán rozhoduje v čase 58:58. Podívejte se, jakou práci udělal Venca Prospal, který dojel až neuvěřitelný kotouč přes celé hřiště a skvělou nahrávkou přímo na lopatu Reichlovi dává do parádního gólu. Hokej nekončí. Češi poprvé v historii obhajují titul mistrů světa. Robert Reichl, kapitán mistrů světa, který napsal zlatou tečku za letošním šampionátem. Nevystřelili jsme, Sami Kapanen, Ylönen, stále Ylönen a nakonec gól v naší síti, který dává Juha Lind. Vypadá to, že Finové hráli po offsideové pozici, tohle bylo v pořádku, tenhle přechod. Ale tam předtím to vypadalo na offside. Sami Kapanen se dostával do postavení mimo hru. Otázka je, jestli ten puk zavezl do pásma nebo nezavezl. Se tam do jeho střely položil Kuba Salo. Další střela a ještě Ylönen bude dorážet a je to gól. Čas 38:39, Juha Ylönen zvyšuje na 2:0. Byla škoda v té předcházející situaci, že se Jirka Rokita neodhodlal k tomu vyhazovat puk. Jenom ho narazil, že to byl Martínek a ten tu naražení nečekal. Nás střela do Jižní Moravec. Patera. Martin Procházka, gól! Gól! Čas 44:31. Opět je tu spolupráce P plus P. Patera výborně zpracoval ten puk. Podal mantinelu. Procházka si krásně udělal místo před brankou. Čtvrtý gól Martina Procházky na tomhle turnaji. Podívejte se, jak tam našel skulinku nad betonem a mezníka. Potom se zastavilo čárového rozhodčího, přesto hraje Čánek do pita. Kde je Kotouč? Gól! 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 Do pita tečuje mimo dosah, Nurminena je vyrovnáno. Čas 54:05. Jiří do pita dává gól na 2:2 a začínáme znovu. Vujčík, ten Kotouč nakonec dostihl, do pita tečoval a Nurminen skoro se mi zdá, že si sám hodil Kotouč do srazil. Ten Kotouč šel přes jeho rameno. Tak rozdíl mezi brankáři, myslím teď každému patrný. Salo pálí. Sami Kapanen a pozor, úplně volný Ylönen, výtečně Hnilička! Laxonen se tam chystal vykončit finskou akci. Sihvonen. Patera ho zastavila, můžeme jít dopředu ve třech. Moravec, David Moravec! Gól! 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 Vítej zlatý hat-tricku! Jsme po třetí za sebou mistry světa! Štimpel hľadal Pálkyho Vondra. Štimpel
Višňovský. Gól! Gól! Nie, nie je to gól. Je to gól. Musí to byť gól, lebo áno, pochopiteľne gól. Vlastnej nutky pokúšať sa o zdolanie ruského obranného múru. Podarilo sa nám to Palfi. Ale na modrej nikto nebol. Teraz Šatán. Štípkal ešte. Šatán si našiel na gól! Ondra gól! 2-0 Peťo Ondra využívame prvú presilovú hru. A už je Slovensko v plnom počte, že Rusi sú takví. Pozor, šanca gól! Lašák sa neskoro presunul a ten nebezpečný Maxim Sušinský, ktorý je taký nenápadný, všade bolo, znižuje a to je veľmi zlé. Výborná! Opäť odpovedáme Maxim Sokolov. Dávo tretíkrát do svojej siete. Lenko. Nepríjemná situácia gól. Bože, ani neviem, ako ten gól padol, ani Lašák to určite neviem. Si držia útočné pásmo. Sušinský padá. Bude sa vylučovať, ale to bolo za čo? Pán Robert za gól. Sušinský. Viac vracil času si začal pozor na zase Prokopievú formáciu. Zatomský a už pred bránou číha nepríjemný Sušinský. Pávky. Môže ísť dopredu. Žigo Portalu má Vondru. Tyčka gól! Dávame gól! Peter Vondra! Jeho druhý zásah! 18. minúte a 20. minút, 20. sekunde dáva Peter Vondra gól. Sme blízko titulu majstra sveta. Veľmi blízučko. Presne 100 sekúnd. 1 sekunda. Ešte 1 sekunda, ale už by sa nič nemalo stať. Priatelia, 1 sekunda do konca finálového stretnutia, toto už nemôžeme prehrať. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo po finále 64 majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3. Dávka, Milan Šatán, dávame gól! Milan Šatán otvára v 14. minúte skóre stretnutia. Súboj s Martinom Štrvákom, je to máš trojica českých hráčov, David Výborný. Zadu Robert Reichel na modrej, ešte Reichel. Lašák toho veľa nevidel, hlava už nezískal puk a môžeme vyhodiť. Ešte sa to Štimpelovi nepodarilo, Reichel. Zodkutý priestor na ľavej strane pre Kaberleho, pozor na tie leváčové drážky. 1-1, nič sa nedá robiť. Zsigmund Pálfi sa pokusí dostať puk do nášho útočného pásma. Ľubomír Višňovský. Reichel však zobral puk, tu je však Peter Vondra. Zsigmund Pálfi, pri ňom Tomáš Kaberle. Zsigmund Pálfi sa zbavil obratu Dorota Maple Leafs, Jozef Štimpel. Pálfi, Višňovský, Martin Štrvák, začala posledná minúta prvej tretiny, strela gól! Je to tam! Jozef Štimpel dáva gól a vedieme 2-1. Fantastické! Vpredu potom
Reichel, Hlaváč a Hejduk. To je kombinovaná formácia na presilu českého týmu. Reichel, Tomáš Kaberle, Jan Hlaváč, autor zatiaľ jediného českého zásahu. Dnešná stretnutí, opäť Hlaváč. Tam atakuje Rado Suchý, Robert Reichel. Vzadu Tomáš Kaberle. Atakoval Richard Kapuš. Reichelova strela prešla pomedzi betóny Jana Lašáka. Čechom stačilo necelých 40 sekúnd na to, aby nám Robert Reichel dal už tretí gól na týchto majstrovstvách sveta. Aby dal Palfi, pri ňom Kaberle. Ideme dopredu, Višňovský. Výborná prihrávka na Zedíka. Bola prekrásna akcia a Petrova Bondrová tutovka je využitá. V 5. minúte a 20. sekunde zaznamenala kanonier Washingtonu Capitals. Náš tretí gól. Ešte raz. Tá pekná prihrávka, prenechanie Petrovi Bondrovi a ten prepálil českého gólovana na tretí gól nášho kanoniera na svetovom šampionáte. Ešte raz Peter Bondra. Dobre sa pozerá na tieto... Jiří Hudler sa len nakrátko dotknul puku, tu je Pavel Demitra. Našťastie Radim Vrbata jeho strieľanú prihrávku nezachytil. Miroslav Žata na druhej strane, úplne voľný Pavel Demitra. Gól! Je rozhodnuté! Gól! Vedieme 4-2! Druhý gól dubnického Kovanca na 67. svetovom šampionáte nám dovoluje v tomto momente už pomýšľať na ten dotyk bronzu. Miro Žatan prekrásne to urobil. Zodvihol hlavu, uvidel vpravo Pavla Demitru. Jeho góly v zlomových momentoch potrebujeme a dnes odohral Pavlo Demitra fantastické stretnutie. Spomeňte si na tú prihrávku. Bude sa hádzovať v našom obrannom pásme, ale už Česi neodvolali brankára. Nemá to význam. Stály boj o bronz. Je koniec! Je koniec! Skompletizovali sme našu zbierku medailí. Je to fantastický šampionát pre slovenský tým. Z 9 duelov sme prehrali iba jedno jediné stretnutie v semifinále. Dokázali sme zdolať opäť týmy svetovej špičky. Dokázali sme... Jágr dnes bude mít po ruce Čajánka a Ručinského. A uvidíme, jak se s touto úpravou sestavy vypořádají Kanaďané, kteří na Jágra chystají osobní obranu, ale k tomu se ještě dostaneme. 10., 9. klání o zlatou medaili ze mistrovství světa v ledním hokeji. Šléger má kotouč, Tomáš Kaberle. Rozjíždí se proti Surimu. Stále Jágr bude se vylučovat. Šance, tytička, gól! Václav Prospal otevírá skóre. Čas 4:13. Wow, to je začátek. Z ničeho nic, to byla první možnost. Václav Prospal, jestli tam nenaskočil ze střídačky za Čajánka nebo jako šestý hráč, to uvidíme. Ale v každém případě byl ve správnou chvíli na správném místě. Jaromír Jágr vymyslel krásnou křížnou přihrávku. Tady ještě dorážel. To byl asi Ručinský a Prospal, který přijel ze střídačky. Hezká přihrávka Ručinskému do jízdy. Gól! Čas 43:12. Martin Ručinský prostřelil Brodora. Tak to je paráda. Vlastně poprvé ve třetí třetině jsme vystřelili na branku a Martin Ručinský měl velkou rychlost, ještě přidal té rychlosti tvrdou střelu a prostřel Brodora. Ten stačil povět, ale vidíte, přesně těsně nad beton. Ale ve hře a gol. Přes prázdnou, přes celé kluziště, gol! Gol! Přes celé kluziště! Češi vedou 3:0, čas 59:07.
asi Josef Pašíček dal ten poslední gól. Obrovská radost na střídačce. Hráči nesmějí na led, ale oni zvládnou ten chumel i na hráčské lavici. Josef Vašíček to pravděpodobně byl, kdo tam zamířil a v pokleku trefil. Teď tam, ano, teď tam vysoký centr přímá gratulace u střídačky. Trefil výborně od tyče do brány. Ještě jeden zlatý večírek pro tuhle partu. Ten krásný zlatý hat-trick, kterého dost... Celé mužstvo si ho podrží, všichni si ho zasloužili stejnou měrou, protože... Nakonec se do české branky tedy postaví Tomáš Vokoun a do té ruské Evgenij Nabokov. Erát. Znovu Židlický. Tentokrát si přesilovku zahrajeme my. David Výborný, flank. No. A to a gól! Tak, vylučovat už se ani nemusí. Využili jsme ponechanou výhodu a v čase 4:48 se trefil Martin Erat nádherně do horního růžku. Teď se bude vylučovat na straně Rusů, protože tohle byl jednoznačný nájezd Ilji Kovalčuka. Pavel Kubina zůstává ležet na ledě. Kovalčuk jde zřejmě do kabiny. Je to tak. Je to v pořádku, protože Pavel Kubina je na tom zjevně špatně. Jsme ve druhé třetině, to znamená, naše střídačka je v útočném pásmu. Když zamkneme soupeře, máme šanci vystřídat, zatímco soupeře a Židlický dává na 2:0. Tak trestáme ten Kovalčukův nájezd. Čas 26:36 a náš nejlepší střelec v přesilovkách Marek Židlický zvyšuje na 2:0. Charitonova zachránila nás tyč. A tohle byl jednoznačně gol vysokou hokejkou. Daciuk tam byl jak při Wimbledonu na síti. Je to dobré. Thomas Anderson viděl tu situaci už na poprvé přesně. Kdo rozhodčí potvrdil jeho rozhodnutí. Syrogenov. Ale je tam také Erat a teď jdeme 2:1 a navíc na prázdnou branku. Erat a Straka. Tak, je to jasné. Český tým neobhájí nagánské vítězství, ale neodjede z Turína s prázdnou. S prázdnou z Turína odjíždějí tak silné výpravy, jako byla ruská reprezentace, jako byli Kanaďané, jako byli Slováci. Bez medaile odjíždí i finalista ze Salt Lake City, Spojené státy americké. A v tuhle chvíli je jasné, že Česká republika má bronz. Ve finále se utkali medailisté z olympijského Turína, Česko a Švédsko. Začíná finále Česko-Švédsko, Výborný a Zetterberg navazování. Pozor na Kronvala, ten se dostává znovu až před branku. Matson tam doráží a puk padá do naší branky, prohráváme 1:0. Čas 14:36. Zdá se, že Jesper Matson bude prvním šťastným výhercem závodu o první gól v finále. Gerienson. Matson. Stále Jesper Matson. Dělička dostává druhý gól. Stejný hráč, jiná situace. A jedno střídání Jespera Matsona. Nasazen Zbyněk Endl společně s Plekancem. V obraně Krajíček a Škoula. Nylander. Napravo se nabízí Kronval, dostává přihrávku. Kronval proti Jediličkovi a je to 3:0. Čas
Čas 24:07, Niklas Kronwall to udělal brilantně. Dělička neměla šanci. Nylander. Samuelsson, Nylander. Jörgen Jönsson a Švédsko vede 4:0. Čas 37:01. Jörgen Jönsson využívá přesilovku 5:3. 5 sekund před návratem vyloučeného Štefana do hry. Český tým už nenašel po velmi statečných výkonech na tomto mistrovství světa sílu na finálového soupeře, který nastoupil perfektně takticky připraven. A Švédsko jako první hokejová země v historii vyhraje olympijské hry a mistrovství světa v témže roce. Švédové vítězí ve finále 4:0 a musíme složit hold jejich perfektní taktice. Teď postaví národní tým, který se dokázal na tohle turnaj zvednout z obtížných situací. Nastoupil Košečkin, který si podle něj do semifinále zasloužil a vychytal. Ten už je v točném pásmu. Přižuje obránce Korněv, který nastupuje s Grebeškovem. A teď je tu možnost pro Jágra. Klepiš, gól! Gól! 20 sekund a Česko vede! Výborně zapracoval v rohu Bampola. Ten puk se odrazil k úplně volnému Jágrovi a Rusové byli úplně zmatení, zase šli ve 4 proti Jágrovi, Klepiš tam byl úplně sám. To je parádní začátek. Podívejte se, práce Bampoly. Vybojoval puk, Jágr se zbavil soupeře. Jaký strach měl Varlamov z Jágra, podívejte se, jak daleko se snažil proti němu bět. A ten sečka na útočné modré nevyšla, ale pozor, Horáček, naštěstí Rusové se srazili a teď budou mít problémy. Rakunek. Teď bude Rolinek. Gól! Kopouce od Rolíkových Prustí odráží. Rozhodčí si půjde zatelefonovat. Ale neviděl jsem tam umyslné kopnutí. Tohle bude platit, tohle bude platit. Harda Lichtneckera. Kopnutí tam rozhodně nebylo, takže ten gól by měl platit. Žádné placirce nemůže být ani rozhodčí. Tomáš Rolinek jako kapitán sám čeká a ta porada byla hodně rychlá. A branka platí, Česko vede 2:0. Čar má puk po vyhraném puli. Kovalčuk. Žirá se na Datsuka, je to gól. 35 sekund před koncem. Pavel Datsuk využívá přesilovku a překonává Tomáše Vokouna. Teď to Rusové zahráli parádně, tak příšná přihrávka, kterou tam poslal Kovalčuk, podívejte se, přesně mezi naší trojicí. Datsuk měl ideální střeleckou pozici a nezaváhal. Klepiš vyhrál, Němec vyhazuje a puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapikuje další vlajku na hokejovém Everestu. Český národní tým a jeho parta k němu šli 8 týdnů pod přípravami a 2 týdny a 3 víkendy Češi jsou mistry světa. Plekanec Červenka, Plekanec mu najíždí před brankou, Červenka mu vracel to touča, Rusové si dali vlastní gól! Fyodor Tutin dopíchl tuhle nahrávku Červenky za záda Konstantina Barulina a Červenka se tak stává prvním střelcem utkání o bronz. Tak jsem sám hodně zvědavý, jakým způsobem to tam Tutin dokázal dát do té brány, protože to byla poměrně rána. Roman Červenka si výborně řekl ten kotouč od Plekance. Naspal se tam do té díry, která vznikla v ruské obraně. To za chvíli samozřejmě uvidíme. Teď sledujte Marek Šiklický na Plekance a tam už byl v té díře Roman Červenka. Ta přehrávka se úplně nepovedla. Aha, nohou, Tutin nohou. Červenka to zkoušel od mantinelu a teď už Radulo vyváží. Pravomu šlape Kovalčuk. Kovalčukova střela a je vyrovnáno 1:1. A teď zase Ilja Kovalčuk ukázal, jaký je střelec.
je škoda, takový protiútok z ničeho, v podstatě Rusové pod tlakem a 2-3, protože Roman Červenko to tam ještě dobrusloval, ale Ilja Kovalčuk ukázal svoji velkou zbraň, střelu ze zápěstí, parádně ten puk napasoval mezi Čáslavou a brusle, takže ten Kotouč byl schovaný našemu brankáři, podívejte se, to nebylo nic velkého, jedna přihrávka na pravý mantinel, 2-2, navíc backchecking od našich hráčů skvělý, byl tam Červenka. A Kulikov v dobré pozici a Rusko vede 2-1. Tak to je nepříjemná sprcha a nepříjemný obrat. Z podobného místa tentokrát průčí ranou obránce Kulikov obrací vývoj. Do podobného místa pod ruku, do druhé za sebou Ondra Pavelec během krátké chvíle, ale Dimitrij Kulikov tam měl spoustu prostoru, tam chyběl jeden z našich hráčů. Teď se můžeme podívat na celou tu akci, jak se ta naše obrana stáhla celá na levou stranu a Kulikov sám vpravo. Zpátky na průchu Rolínek, průcha, je to tam! 2-2! Nádherná akce na 2 doteky. Nejdřív Marek na Rolínka, Rolínek na průchu a ten z první do šibenice. Tady Barulin neměl šanci, to je nádherná odpověď. Se těším na opakovaný závěr, protože to byla lahůdka. Honza Marek zatáhl, dokázal ten Kotouč propasírovat na Rolínka, ten okamžitě z první na průchu. Tečovaná střela, ještě rychlý návrat Ondry Pavelce do brankoviště a Kovalčuk bohužel dává minutu a 7 sekund před koncem první třetiny na 3-2, s tímhle už Ondra Pavelec nemohl nic dělat, už ten tygří skok v pravé tyči byl zázračný. Bohužel se hráčům nepovedlo vyčistit prostor před brankou a Kovalčuk se tak dostává dnes ke druhé brance. Tady opravdu Ondra Pavelec už neměl šanci zareagovat na tu dorážku pod horní tyčku, ale chyba začala na modré čáře, kde Aťušov byl zcela volný. To je ten Kotouč, který napálil směr brána. Měl čas ho zpracovat, měl čas ho dohrát a Kovalčuk dával téměř do prázdne. Podané vyhození, průcha a je to gól! Je vyrovná nocnici! Máme nového kanonýra, Petr Průcha. Zcela jistě do pravé šibenice. Čekal jsem, jestli nebude vymýšlet nějakou přihrávku, ale je vidět, že po tom prvním gólu si neskutečně věří. Zavřel oči, poslal to doprava nahoru. Pan Holince stačil jenom ohlédnout. Ale obrovská chyba Jemelina, myslím aspoň, že to byl Jemelin, který... Já si také myslím, který chtěl vyhodit a místo toho poslal jako svíci nahoru, která spadla k Průchovi. Evidentně zazmatkoval, Petr Průcha si potom tady ten Kotouč sebral, dobře udělal, že na nahrávku. Vyhození Kotouča, Červenka spěchá za Aťušovem a Aťušov mnozí posunuli do Červenkovi. Červenka gól! Červenka dává na 4-3! Tak dnes je to zápas dvou českých střelců. Červenka teď dostal další ruský dárek. Takhle se chodí za Kotoučem, takhle se nevzdává boj o Kotouč, takhle jako Roman Červenka. Teď šel za ztraceným Kotoučem, on viděl, že je trošku rychlejší než Aťušov, ale věděl zároveň, že Aťušov tam bude dřív. Ale nepochopil jsem Aťušova, proč už neudělal ty 2 kroky, proč raději tu puku nedobrusil. Tak jestli takhle ruští obránci pomáhají Červenkovi, tak už chápu, proč tak rád hraje. Jádrovým tlakem Červenka dostal od Nikulina dárek. Plekane Červenka, gól! 5-3 a Červenku hat-trick! A nezbývá nic jiného, než zatleskat, protože další nádherná akce. Tomáš Plekanec potvrdil svůj přehled. Naznačil ránu, ale ten Kotouč, to byla střílená přihrávka přesně na hůl Romana Červenky, kterému stačilo nastavit hůl tak, aby směřovala do brány a Barulin byl bezmocný. Tak také dnes mohou čepice a klobouky létat, i když tahle dívka se své papachy asi nevzdá. Další nádherný gól, tam Rusové trochu protestovali proti našemu střídání, to se jim moc nelíbilo. No, hodně nechávají hru plynout. Arťuchy před brankou a Tarasenko doplácal ten puk do tyče a teď skvělý Pavelec. Já jsem zvědav, já jsem tedy přiznám, jsem měl pocit, že to spíš šlo dovnitř do branky, ale rozhodčí si nechá zkontrolovat na videu. Já jsem trochu znejistěl. Tarasenko to viděl, stál nejblíže u toho. Já si myslím, že to bude 5-4. Jistě, ale porušili jsme takové nepsané pravidlo hokejové, nechali jsme na ledě lajnu
která střelila gól, prostě lajna, která dá gól, musí okamžitě zhledu, musí být další. Bohužel Petruk se jednoznačně odrazil od vnitřníče a ještě nadzvedl síťku, tak to bude vidět. No, tady se nemusíme vůbec dívat na záznam, tohle nám bohatě stačí. Má rychlost a ještě Rolínka, který podporuje jeho útok. Druhé vlny Marek, gól! 6-4! Honza Marek se konečně trefil a musím říct, že to je hráč, který si to taky moc a moc zasloužil. Za tu černou práci, kterou tady odvádí 100%, ale strašně důležitý gól, odskakujeme Rusům za dvoubrankový rozdíl. Bereme jim trochu vítr z plachet. Už to vypadalo, že z té akce nic nebude, ale Honza Marek tam dobrusil z druhé vlny. Opřel se do toho uší silou, já myslím, že ani moc nemířil, že měl možná zavřené oči a ten kotouč v poledě tam propasíroval pod Marulina. Ale zase rychlá akce, rychlý přechod oproti útoku. 2-1, 3-2. To neudělal moc šikovně, protože tam překážel vlastnímu obránci a Plekanec má zase našlápnuto, tam ho Rusové brání, Seč to jde, ale marně! Plekanec dává bronzovou branku! Krásně Tomáš Plekanec si s tím poradil jako mazák. Nenechal se unést té backhandové střele, měl přehled kolem sebe a Atišova poslal přišel do mantinelu, sám si vybrusil před bránu a zakončil. Hokejkou. A potom, když dostal na led Zbyňka Michálka, začal tam na něj klekat, tak samozřejmě reagoval. Vrací se doba bronzová, český tým i z dalšího světového šampionátu odváží medaily. Dobrá práce Hemského, Krajíček, střílel tam, skvělá teč a vedeme 1-0! Už do nohy Petra Průchy, první gól, ale rozhodně odpracovaný. Tady uvidíme ten moment, Lukáš Krajíček dobře viděl, že tam náš hráč je. Sami jste viděli, ten biliárový tukec. Vehánen. Hokejka, noha a gól. Finové Pirle a Pirle se dostává do šance, Pirle srovnává na 1-1. Šárou a hlavně střelou vyrovnává na 1-1. Pirle udělal krásnou kličku, dokázal se přes našeho obránce Lukáše Krajíčka uvolnit. Tady vidíte, jak obskočil našeho beka a trefil přesně mezi betony. Ještě ten levý beton to zavadilo, ale počátek byl přesně tam, jak si řekl. Šikovně to zkusil na Novotného, ještě Novotný. Spoza branky a kde je Kotouč? Je v brance, výborně, je to gól! Tak teď si Novotný vypracoval tuhle akci a... Na 3-2 nezabavil, že pokračoval dál. Viděli jste tady ze zadního záběru, že ta situace už byla celkem rozebraná. Tady šlo jen o vrácený puk na finskou bránu. Takové nahození, které si Vehánen schodil do vlastní brány. Přitom z té straně Hemský 3-2, Hemský krásně do prázdné branky, je to 3-1 a fantastická kombinace, na které se podílel Hemský a zakončoval jí Krejčí. David Krejčí dává na 3-1. Jsou to hračičkové, už jsem chtěl říct, proč David Krejčí nestřílí, když to má nalité, on to poslal ještě na Aleše Hemského, který mu nezištně vrátil do prázdné brány. Byli to vypadalo, že si toho naši hokejisté ani nevšimli. Nakonec podívejte se na tu spolupráci. Nahoru, dolů, nahoru, do prázdné. Ale Hanen stále prohrávají od branky, teď pozor na Jokinena. Jokinen snižuje na 2-3. Ve chvíli, kdy ta se soustředila na rozběr, to vymysleli. Kojvu na levé straně otáhl dva hráče, s ním tam právě začal bruslit Petr tenkrát Jokinen vlétl do té mezírky. A zakončení to bylo také na jedničku, moc daleko. Také Finové už jenom dohráli zápas, ve kterém český tým poráží Finsko 3-2 a pokračuje medailová sbírka, stejně jako před rokem, tak také letos získává český tým bronzové medaile a tahle parta si odváží z tohohle helsinského dýcha upřímná radost. Co se zkušeností s českou reprezentací týká vlastně jednoho z Benjamínků naší reprezentace, ale zároveň toho nejzkušenějšího. Ten tým 2